Čus Parto, vítejte zpátky na našem kanále Ten velký a ten větší. Dneska tady pro vás máme video se zajímavostma ohledně českého seriálu Comeback. Samozřejmě ještě než začneme, připomínám, dejte like, odběr, zvoneček. Samozřejmě nezapomeňte přidat nějaký komentář, ale to je úplně jasný. Nicméně nebudem to zdržovat, jdeme na to. Herečka Dana Batulková, kterou známe ze seriálu jako Marcelku, Ozáky říká Mamba, má v seriálu příjmení Divičová. Někteří sousedé rodiny Pacovských dostali jména podle vrahů, kteří jsou odsouzeni na doživotí. Jedná se o rodiny Roubala, Bajera a Stodolu. A dokonce i rodina Pacovští. Tam byl odsouzen otec a syn za vraždu. Vladislav Pacovský, což je otec, dostal trest 25 let. A jeho syn, John Pacovský, ten dostal trest 13 let. Ve 22. díle první série s názvem Koprovka se porotce soutěže Když hvězdy vaří Hubert Essl ptá Tomáše. Neučil jste se u Escoffiera? Problémem ale je, že uznávaný odborník na gastronomii Augustus Escoffier zemřel už v roce 1935. V první sérii se objevily všechny postavy ve všech epizodách, kromě Simony. Ta se neobjevila ve 3., 7., 11. a 21. díle. V druhé sérii chybí zase jenom Marcelka, a to konkrétně v epizodě 8. Řada vtípků na Bruntál, která se objevila v 34. dílu s názvem Zlatá ledvina, se některých místních obyvatel dotkla. Tehdejší místostarosta Petr Rys vyzval Tomáše Matanohu, Martina Dejdara a scenáristu, aby se přijeli do Bruntálu podívat a zúčastnili se místního běžeckého závodu Silážní střela. V 16. epizodě první série s názvem Heavy Christmas je zmínka o hurikánovi Dalibor, který zasáhl účastníky v soutěži Miss Mokré tričko. Jedná se o narážku na zpěváka Dalibora Jandu, jehož jedna z písní se jmenuje Hurikán. A vy ženy, které znáte pana Dalibora, dáte určitě zapravdu, že kdyby se dostal pan Janda do soutěže Miss Mokré tričko, Hurikán by sebou určitě donesl. Prostřednictvím internetu spolupracovali na přípravě sitcomu i diváci. Do akce Lexa hledá holku se přihlásilo přes 1700 dívek, které byly ochotné se seznámit s tímto podivným hochem. Když se v 18. díle první série s názvem Čextech ptá Tomáš, jestli Hip-Hop Camp je televizní pořad, kde se hraje Košanda, myslí tím dětský zábavní pořad Hip-Hop Hop od roku 1992. V 90. letech se totiž vysílal a jedna z disciplín se jmenovala právě Košanda. Představitelka Simone Bučkové, Simona Babčáková, je oproti svým seriálovým dětem starší o pouhých 12 až 14 let. Ozák má na dveřích od pokoje napsáno Dead Metal is not dead. Ovšem jeho nejoblíbenější skupina Black Sabbath je žánru black metalu. Pláno bylo natočit epizodu, kde si Tomáš koupí schátralé letadlo a všichni pak ztroskotají na ostrově. Bohužel, potom co producenti sestavili rozpočet, to okamžitě smetli ze stolu. Televize Nova nechtěla Martina Dejdara jakožto Ozáka do role vůbec obsadit, ale na zodpovědnosti Tomáše Baldínského roli nakonec dostal. Role Tomáše Pacovského, kterou stvárnil herec Tomáš Matanoha, je podle něj nejvýraznější postavou, kterou kdy stvárnil. Lovci autogramů ho totiž nezřídka zastavují a žádají ho, aby se jim podepsal jako Tommy Paci. Znělka k seriálu byla vytvořena na základě písně od skupiny Brutus. Deska této kapely je také stále vystavena v obchodě, který se objevil v seriálu. Comeback se natáčel stejně jako Ulice nebo Ordinace v růžové zahradě v hostivařských ateliérech. Ondřej Ládek, známější jako Xindl X, napsal pro seriál dvě písně. Vsákneš se do mě jako déšť, krev, pop a slzy. Xindl X také napsal scénář k jednomu dílu a pak na dalších 15 spolupracoval. Casting na Ozáka byl problém. Všichni ho totiž hráli jako nepříjemného ožralu. Herec Oldřich Navrátil, který byl jeden z adeptů na Ozáka, si po přečtení scénáře prostě scénář roztrhal. Ozák kulhá, protože v počátcích natáčení měl Martin Dejdar operaci menisku. Seriál Comeback se měl původně jmenovat Jako déšť, což je název nejoblíbenější písničky od Tommyho Paciho. V některých dílech Comebacku se objevily fiktivní noviny s názvem Plesk, který odkazují na jistý bulvární noviny. Tyto noviny se objevily i v dalším nováckém seriálu, a to v Ulici. A dokážete si tipnout, které bulvární noviny máme na mysli? Napište nám to do komentářů. Postavy Saša a Lexa mají obě stejné jméno. Až na rod. V ženském je to Alexandra a v mužském je to Alexandr. Když si Tomáš v seriálu prohlíží kolekci CDček Klasici s humorem, řekne, že se mu do CD se Suchánkem a Genzerem nechce. Není to však náhoda.
Toto duo totiž vysílalo na konkurenční televizi seriál Partička, který se vysílá od roku 2011, takže si televize Nova trošku dovolila a udělala tento šťouch. Přidávaný smích byl prý pečlivě vybírán. Tvůrci to odůvodňují tím, že divákovi je hloupé, když se směje sám. Sitcom se natáčel metodou pokus omyl. Několik již natočených dílů tvůrčí skupina prostě zmuchlala a zahodila. To samý bylo i s pilotním dílem, který se nevysílal. A teď něco pro vás. Zkuste nám do komentářů napsat, jak dlouho si myslíte, že trvalo maskérům přeměnit Martina Dejdera na Ozáka. V seriálu neuniklo několik chyb, kterých si tvůrci nevšimli. Pojďme se na ně teďko společně podívat a vy nám do komentářů můžete napsat, jestli jste si jich všimli taky. Ve 14. díle první série se Iva zmiňuje Tomášovi, že u nich na škole byl poradce, který jim radil s výběrem střední školy. Podle seriálu by jim ale v tomto roce mělo být 16 let, což znamená, že by na středních školách už dávno měli být. V epizodě Koprovka je v čase minuta 48 až minuta 50 vidět na levé straně obrazovky kamera. V třetím díle první série Souboj titánů, když zákazník schání nové album od skupiny Činasky, Marcelka šáhne do přihrádky a vytáhne album s názvem První signální. Ten se ovšem natočil v roce 1999, což bylo 9 let před natáčením seriálu. V 16. díle druhé série s názvem Holter si Tomáš napíše na papírek do svých denních aktivit. Cesta do práce tramvají, pomlčka, mírný stres. V mnoha minulých dílech je ovšem jasně řečeno, že se obchůdek nachází ve stejné ulici jako jejich byt. Herec, který představuje Dalaj Lámu ve 20. díle první série s názvem Brňák, nemluví tibetsky, ale mongolsky. V 16. epizodě je v jedné scéně vidět, že před obchodem sněží. Ovšem při příchodu Tomáše dovnitř už venku nesněží. V 9. díle první série, když Tomáš zakazuje své dceři dělat modeling, se rozezní alarm. Marcelka ho vypne šestičíselnou kombinací. Problém však je, že pár minut předtím tentýž alarm odblokovala číselnou kombinací, která měla větší rozsah. Ve 42. díle s názvem Let mouchy má Ozák v ruce plácačku, kterou odkládá na stůl. Přitom při příchodu ke dveřím má plácačku opět v ruce. Ve 24. epizodě s názvem Rozvod, kdy Marcelka telefonuje na záchranku, má na telefonu vidět hlavní menu. V 17. epizodě druhé série s názvem Strakonický bubák, kde Iva snídá okurku hadovku s paštikou, se mění délka okurky. OK, parto. Doufáme, že se vám tyhle zajímavosti líbily. Pokud ano, můžete nám dát zpětnou vazbu do komentářů a budeme se těšit u dalšího videa. Čau.